Ahoj kamarádi, dobrý den. Konečně tady máme další video. Po dlouhé době, když jsem byl indisponován, tak jsem se dostal k natáčení a v komentářích mě někdo požádal, abych zpracoval zahájení s názvem Caro-Kann, což je obranné zahájení proti tahu bílého E4, kdy toto zahájení je pojmenované po britském hráči Horáciu Carovi a po Rakušanovi Marcusu Kahnovi. Nicméně velkou zásluhu na rozšíření tohoto zahájení má samozřejmě Nimzovič a Capablanca, kteří jej začali hrát na turnajích světové úrovně. Tak, smyslem tohoto videa bude to zkusit vám vysvětlit motivy a veškeré plány pro černého, tak, abyste se nemuseli učit naspamět veškeré tahy, což samozřejmě není žádoucí na té začátečnické úrovni, ale to zahájení jste pochopili. Tak jdeme na to. Caro-Kann je velmi oblíbené zahájení, které začíná tedy, jak jsem již řekl, po E4, tahem C6, následuje například tah D4 a D5. První a častou otázkou, kterou je nutno vyřešit, je, proč v této pozici tak hraje černý C6 a nehraje rovnou trošku útočněji na C5. Máme zde i vtipný příklad z minulosti, kdy Michael Tal mírně poškádal Bobbyho Fischera, kdy v této pozici zahrál C6 a následně pěšce dotáhl až na C5. Tak je to ten důvod, že samozřejmě tah C6 je výrazně obranější, který samozřejmě pro styl hry Michaela Tala nebyl úplně typický a vystihuje to vlastně i podstatu toho zahájení Caro-Kann. Caro-Kann je velmi solidní zahájení a zároveň je i jednoduché se ho naučit. Tedy základní postavení. A Caro-Kann zde odmítá tahy typu střelec C4, tak aby střelec tedy mohl být nepříjemný a otravovat nás a mířit na slabé pole na F7. A zároveň si představme, pokud bychom hráli E4, E5, tak černý se musí vypořádat s různými druhy zahájení, jako je například královský gambit, jezdec F3, Vídeň a různý D4 tahy. A je toho prostě hodně. Když hraje Caro-Kann, tak v podstatě musí znát jedno zahájení. Tedy výhody Caro-Kannu jsou, že je jednoduché, je celkem solidní. Na druhou stranu, jeho nevýhody jsou takové, že zejména tedy pokud bílý zvolí přetahovanou variantu, tak odebírá černému přirozená vývojená pole pro jeho jezdce, pro oba jezdce v podstatě. Ale to není problém, což si ukážeme za chvíli. Pojďme se podívat na základní varianty. V této pozici černý napadá pěšce na E4 a bílý se s ním musí nějak vypořádat. Má v podstatě 3 základní možnosti, a to buď, že vezme pěšce na D5, nebo přitáhne se ho pěšce na E5, a nebo bude pěšce bránit, například tahem jezdec C3. Každý hráč, který se hrá Caro-Kann, by měl tyto varianty znát a měl by vědět, jak se s nimi vypořádat. První a nejjednodušší variantou je, že bílý vezme pěšce. Na nižších úrovních je to varianta nejčastější a dle mého názoru i pro bílého nejslabší. Tedy tady v té pozici C pěšec se dostal na lepší pole, středové pole a zároveň jezdec má svoje vývěrné pole úplně volné. Tedy zkuste si srovnat tuto pozici například s pozicí přetahovanou. A zde vidíme, že ten pěšec na E5 je tady velmi nepříjemný, blokuje černého jak jen může. Nicméně na to se podíváme později. Vraťme se. Bílý tedy, když vezme pěšce, tak dává černému příjemnou hru. Samozřejmě pokračuje úplně běžný vývin. Například tedy jezdec C6 následuje například střelec na G4, což je takový běžný motiv, který je v hodně variantách Caro-Kannu. A to proto, protože černý samozřejmě chce vyvinout svého černopolného střelce, ale kdyby i hned zahrál E6, tak svého bělopolného střelce si zamkne za řetězem pěšců. Tedy bělopolného střelce vyvíjíme jako první, tedy střelec G4, a následně můžeme náš pěšcový řetězec doplnit. V této pozici je důležité říci, že černý vůbec nemusí za nějakou variantu nebo přesné tahy, ale prostě jeho vývin je úplně přirozený
A vlastně nic nejde. Hra může pokračovat takto. Rošáda. A v této pozici vlastně má černý úplně krásnou přirozenou hru. Může dát věžku na C8, na takový polootevřený sloupec. Může někdy hodit jezdce na E4, což je pěkné políčko. A konec konců, jak jsem již řekl, má teda hezkou přirozenou hru a nemusí ani toho moc znát, ale prostě hraje krásné šachy. Druhou a hlavní variantou je, že bílý přetáhne na E5, tedy se dostáváme do takzvané přetahované varianty. Zde se černý musí rozhodnout, jak vlastně vyvine své figury. Já tady znám dvě takové možnosti a to je střelec na F5 s následním E6, už jsme říkali předtím, střelec F5, nejdřív vyvinout bělopolného střelce, následně uzavřít pěšcový řetězec tak, aby střelec nebyl zamknutý za pěšci. A druhou variantou nebo možností v této pozici je zahrát rovnou C5, maličko zabojovat o centrum a uvolnit místo pro našeho jezdce. Nejčastější v této pozici je střelec F5 s následným tedy E6, ale já v této pozici, i když v podstatě hrozně rád hraju Londýn a tady to je skoro takový obrácený Londýn pro černého, nebo taková slovanská obrana pro černého, tak já spíš doporučuji tu druhou variantu, tedy zahrát rovnou C5. A to proto, protože samozřejmě v této pozici černý musí znát ty linky. Například nejvíc agresivní je G4, anebo takový nenápadný tah H4. Jestli můžete zastavit video a vlastně si zkusit říct, pokud to tedy neznáte, co vlastně tady tím tahem bílý zamýšlí. A černý může hrát samozřejmě přirozeně, jak jsem řekl, hraje tedy tah E6, ale to je prohrávající chyba, protože bělopolný střelec je ztracen a protože přichází tah G4 a ať půjde kamkoliv, tak následně ho bílý samozřejmě chytí. Když tedy nebudeme hrát hlavní linku v této variantě, tak já doporučuji zahrát rovnou C5. Já vím, ten tah vypadá velmi divně, protože samozřejmě černý nejdřív zahraje C6 a následně C5, tahá s tím pěšcem dvakrát, ale má to své opodstatnění. Jak uvidíte, tak nejčastějším tahem v této pozici na těch nižších úrovních je, protože si bílý chce zachovat svůj krásný pěšcový řetězec, případně svého pěšce ve středu na D sloupci a hraje, podobně jako ve francouzské obraně, přetahované variantě, hraje C3. Jenom vsuvka, v této pozici na mistrovské úrovni se hraje D bere C5, ale ty varianty jsou trošku složité, takže myslím si, že velmi často se setkáte s tahem C3. A v této pozici už to začíná vypadat velmi podobně jako přetahovaná varianta francouzské obrany, jenom s tím rozdílem, že černý ještě nezahrál E6 a takový velký problém francouzské obrany s bělopolným střelcem je tady vyřešen, protože může být samozřejmě vyvinut. Tedy například běžný vývin, jezdec C6, jezdec F3 a v tomto případě, jak už jsem tedy řekl, střelec na G4. V této pozici samozřejmě dochází k vývinu a černý může hrát E6 a teď se podívejme, máme krásnou verzi francouzské obrany, ale takovou upgradeovanou se s bělopolným střelcem mimo náš řetězec pěšců. V této pozici, věřte nebo ne, je nejčastějším tahem na nižších úrovních dle statistik tah H3. Ale samozřejmě to je chyba, je to špatně. A to proto, protože černý v této pozici je úplně v pohodě s tím, že bude měnit střelce za jezdce a zároveň naruší pěšcový řetězec bílého. A všimněte si, po typickém tahu francouzském dáma B6, tak bílý nemá vlastně možnost, jak tohoto pěšce dál bránit. Protože pokud by šel střelec E3, tak samozřejmě dáma míří ještě na pěšce na B2 a ono se stává to, že bílý prostě rezignuje, zarošuje, pěšce ztratí a
V této pozici samozřejmě stojí černý o dost lépe. Má pěšce navíc, má aktivní figury, bude je krásně vyvíjet, pěšec na E5 je slabý a prostě se mu hraje lépe. Ještě jsem zapomněl dodat a chtěl bych na to poukázat, což je taky základní motiv, nebo ne základní, ale využívaný motiv ve francouzské obraně. I kdyby tady dokázal přidat bílý nějakého dalšího obránce, tak zde můžeme využít motivu našeho jezdce přes E7, například na G6 nebo na F5 a přidat dalšího útočníka vůči tomuto pěšci. Takže tak, jdeme dál. Konečně se dostáváme k hlavní variantě, která byla, nebo stále je, považována za hlavní zbraň vůči Karokánu, a to je jezdec C3. Jednoduše, bílý kreje pěšce na E4 a zároveň vyvíjí další tlak na pěšce na D5. V této pozici černý nemá jinou možnost než vzít, protože nemůže nikam vyvinout svoje figury. Pokud by vyvinul například jezdce, tak přichází E5, jezdec by musel zpátky, takže v této pozici černý by měl vzít. Bere. V této pozici už můžeme vidět takovou tu negativní stránku Karokánu. I když je to solidní zahájení, jednoduché na naučení, tak prostě hráč Karokánu má méně místa v této variantě, kontroluje méně polí, jo? Protože reálně si řekněme, že kontroluje například 3 řady, ale bílý už kontroluje 4 řady, že jo? Takže taková mírná negativní stránka. V této pozici já doporučuji tah jezdec F6 a i když by bílý dobral a černý by měl zdvojené pěšce, tak má to i svoje výhody. Ještě chci poukázat na možnost, samozřejmě černého může napadnout, že si tah jezdec F6 připraví, například tahem jezdec D7, ale zde má bílý krásný tah dáma E2 a po jezdec F6 přichází šok, protože samozřejmě černý si myslel, že se zde vymění jezdci a černý bude v pohodě, ale přichází tah jezdec D6, což je šachmat, protože tento pěšec je ve vazbě, že jo. Takže dávajte na to bacha. Já jsem o tom mluvil ve vlastním videu, které se nazývá 7 smrtících pastí pro začátečníky, takže doufám, že to znáte. Takže i dle teorie je doporučen tah jezdec F6 a pokud bílý dobere, my dobereme, máme zdvojené pěšce na F sloupci, tak přecházíme do takzvané Tartakoverovy varianty a věřte nebo ne, je to v podstatě rovná varianta a všimněte si, že najednou je problém s nedostatkem místa vyřešen. Černý má otevřené diagonály pro své střelce, má úplně přirozený vývin a v podstatě se tady nemusí učit žádný konkrétní tahy a konkrétní pozici. Jasně, pravděpodobně, pokud byste hráli s nějakým velmi silným hráčem, typu Magnus Carlsen a podobně, nebo nějaký silný velmistr, tak by asi v této pozici převedl hru do koncovky a následně by dokázal prosadit volného pěšce a případně vyhrát, ale to by bylo velmi vzácné. Takže kolem a kolem má černý velmi příjemnou hru a jeho úkolem je vlastně dodržovat základní zásady, vyvíjet figury a v této pozici například, že jo, už hrozí věž E8 šach, takže přijde rošáda. Vyvineme našeho bělopolného střelce a po pár dalších tazích vidíme, že černý má úplně krásnou takovou pohodovou pozici. V podstatě se nemusí učit žádné tahy konkrétní, ale můžete si říkat, co dál, co mám dělat teď. Tak si pojďme ukázat pár možností, pár nápadů, motivů, jak pokračovat ve střední hře. V této pozici samozřejmě je cílem černého dát věžku na E8, protože aby kontrolovala jediný otevřený sloupec, takže to je takový jasný tah v dané pozici a zde je nejčastějším tahem H3. To ale nic moc nedělá, protože přijde střelec H5, střelec udržuje tu nepříjemnou vazbu na tuto dámu, protože samozřejmě ona se nemůže pohnout. Přišlo by, že střelec bere jezdce na F3 a bílý by měl pokaženou strukturu a odhaleného krále, takže
by přišlo něco ve smyslu střelec E2. A v této pozici, co teď dál? Typickým tahem je jednoduše dokončení vývinu, tahem dáma C7, vytvoření baterie, spojení věžek, nebo dalším motivem je převod tohoto jezdce na nějaké lepší políčko. Jedno z možností je převést ho například přes F8, E6, až někdy například na F4, anebo například na políčko B6 a případně na krásné pole na D5. Jezdec B6, bílý zahraje třeba jezdec D2, vyměníme bělopláky, bum bum, a v této pozici nemusíme hrát jezdec D5, ať jsem to říkal, samozřejmě ta možnost tam je, ale zkusíme například trošku víc agresivnější přístup a zahrajeme rovnou F5. Samozřejmě hrozíme chycením tohoto střelce a já vám teď ukážu, jak by tato hra v této konkrétní pozici mohla pokračovat. Rozhodně se neučte ty tahy na spaměť, je to nesmysl, ale je to jen pro takové nastínění, jak se s touto pozicí vypořádat. Jak jsem říkal, tak černý hrozí chytit tohoto střelce. Bílý hraje tedy dáma F3, černý brání pěšce, dáma F6 a bílý zahraje rovnou sám tedy F4. Vyměníme a zde máme možnosti buď zahrát jezdec D5, můžeme obsadit pole E2 na volném sloupci, případně zdvojit věžky. A zde jsem si třeba vybral takový zajímavý příklad, a to je tedy věž na E2. A pokud by v této pozici bílý chtěl například ty věžky vyměnit a zahrál E1, tak prohrává rovnou, protože přichází krásný tah, jezdec D5, napadá dámu a ať dáma jde kamkoliv, tak přichází bílý o figurku, o jezdce. Například dáma F3 a černý je totálně vyhraný. Abychom to měli kompletní, tak vám ještě ukážu, jak já hraju vůči Karokánu za bílé, pokud tedy hraju E4, což se moc neděje k mojí ostudě. Takže jedem. Hlavní linka s jezdec C3. A po braní já nedobírám zpátky jezdcem, jak jsem ukazoval ve videu, ale nabídnu takový gambitový styl, takže dám F3. Zde si ukážeme pouze linku, kdy černý dobírá. Samozřejmě ono to není úplně vhodné, tady to zahájení ze strany bílého. A mě to prostě baví, hodně hráčů to nezná, neorientuje se v tom a samozřejmě spadne do takových těch typických pastí. Takže pro tu začátečnickou úroveň ideální. A teď nejsem si úplně jistý, myslím, že se to jmenuje Rasa Studier Gambit, ale nejsem si jistý výslovností a nejsem si celkově jistý. Takže linka, kdy tedy černý bere, dobíráme jezdcem. V této pozici engine ukazuje minus 0,5 nebo minus 0,4, takže černý má výhodu, ale proč to ukazuji, tak zde samozřejmě bílý hrozí, nebo hrozí. Má jednoduchý vývin, zahraje střelec C4, poté může následovat rošáda, dostat věžku na tuto diagonálu, útočit na tento slabý bod, proto černý například zahraje jezdec F6. A v této pozici vám chci ukázat typickou taktiku, kterou musí znát skoro každý, která se objevuje často po jezdec C4 a střelec G4. Se už karty obrátily, protože bílý může bez obav dobrat pěšce na F7. Po dobrání přijde jezdec E5 a vyhrajeme střelce zpátky. Na závěr jsem si pro vás připravil šachovou úlohu, která vychází z konkrétní hry, která se stala a kterou hrál přímo autor tohoto zahájení Markus Kahn. Černý je na tahu a zkuste najít tah, který jednoznačně vyhrává. Pokud to najdete s dalším pokračováním, tak mi prosím to napište do komentářů, já budu moc rád. Já vám chci moc poděkovat, chci se omluvit za dlouhou pauzu, kdy jsem nevydal žádné video.
A budu rád, když mi dáte like, odběr nebo i ten komentář a zase příště nashledanou.